vyrovnaný, děkujeme moc fanouškům, že přišli, byla to skvělá kulisa. Bohužel rozhodly dvě individuální chybky a naše produktivita vepředu nebyla taková, jaká měla být, jinak každý do toho dal všechno, co mohl a máme čistý svědomí, že skončili jsme druhý, nemáme se za co stydět a gratuluju Tatranu, zaslouží si to a dali do toho všechno.